Lukáš Novák, kvalifikace muži, Czech Beach Challenge Elite. Závaží jedna strana 10 kg, olympijská osa 20, druhá strana 10 kg, celkem 40 kg. Jazda, časový rád. Thank you.
5 minut. Per un minuto. Osm minut, polovička. Devět minut. Thank you.
10 minut. Devátich pět. A ty si tam dáš potom najednou tam, kde uboží. 10,5 minuty už. Běž, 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 teď tam musíš dát 3, ale Boši, 3. Jdi, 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 už máš skoro 11 minut. 3 dávaj, ale. Dvanáct minut. Běž, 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 zápolí potom s těma chybama. Běž, ještě 9 jich máš. Běž, běž, běž. Až najednou. 12,5 minuty. 16, máš ještě 5, musíš udělat. 140 budeš mít. 13 minut, Luboši, běž, běž, běž. Běž, běž, teď tam dej 5. Máš je přes 13 minut. Zbývají ti tomu. Zbývá ti 240. Dělej, dělej, dělej. Ať se zjistí na 150. 13,5 minuty je. Za půl minuty. Pojď, pojď. Už tam bude 14 minut. Zbývá do konce. Minutu 50 zbývá do konce. Sto 49. Minuta a půl zbývá do konce. Minuta 10 do konce. Pět máš do konce udělat.
Jdi. A zbývá minuta ti zbývá. 12 teďko míra, jo? 13. Ještě 3, rychle. Kde je tam? Ještě jeden. Půl minuty zbývá. Jdi. Dej tam, vyskoč tam jeden. 16. No. A máš 20 vteřin. 1, 2, 3, 4, 10 vteřin. 6, 7, 8 vteřin. 9, 5 vteřin. Konec. Kolik dal Míro teď? 10 a 16, 26, 166. Máš to tam lepší? Total 166 reps. Luboš Novák. Kdo to vidět? Já to vidím, tam 166.